Začátek listopadu patří dušičkám a tak se tvůrci projektu The Parliament of Souls rozhodli připomenout památku Václava Havla a dalších lidí, kteří už nemohou být mezi námi, a to koncertem na pražském Žofíně. Je to krásné připomenutí odkazu Václava Havla a navíc i spiritualita celého toho projektu. Je něco, co by v nás mělo vzbudit emoce, co by mělo připomenout to, co tady bylo před námi. Václav Havel nám byl vlastně veškerým tvůrcům projektu velmi blízký, protože jsme s ním byli svázáni jak pracovně, tak i lidsky, jeho myšlenky nám byly blízké. V rámci večera byla představena i premiéra videoklipu k francouzsko-anglické verzi skladby Vláda dušiček, do které se zapojilo několik hvězdných interpretů. Ten projekt stojí za něco, má konkrétní koncept, který je hudba zapojí lidi. Vážím si to, že ma oslovili preto, lebo myslím si práve aj pre mňa, aj pre ďalších ľudí v mojej generácii je to dôležité, aby sme boli súčasťou vecí, kde sa spomína na tých, ktorí zmenili ten svet. Václav Havel, pretože ešte moje profesie je herectví, tak samozrejme pro nás, nebo pro mňa a pro tú moju generáciu, tak je to i dramatik výborný prostě a zajímavý človek určite, velice vzdelaný, velice chytrý a silná osobnosť. Autor celého projektu Zdeněk Beriberan by rád ve svých aktivitách pokračoval a tak se na další podobný koncert můžeme těšit třeba i v příštím roce. Mohla by to být taková hezká tradice vlastně kolem dušiček nebo na toho druhého nebo ten víkend pátýho udělat vlastně nějaký takovýhle zajímavý koncert, klidně zrovna za rok tady znovu na Žofíně, zase s jinýma interpretama. Pro Žofín je to velká podsta, že se tady takový projekt, že tady vrcholí a já jsem moc rád, že tady mám i své oblíbené umělecké autory, jako je Joe Tarn z Deep Purple. Světoznámá píseň Smoke on the Water celý Žofín postavila na nohy a tak všichni diváci odcházeli nabití velkou dávkou energie. Barbara Kirchnerová, Televize Praha.